Minecraft, ale když se dotknu zelené, video končí. Zvět jsem si pojmenoval, nesmím se dotknout zelené. Spawnul jsem se v poušti, tak jsem šel prohledat okolí, zda nebude nějaká vesnice či pyramida. Nakonec jsem našel jenom pyramidu v které nic moc nebylo, ale měl jsem hodně bloků, potom jsem v dáli zahledl strom, když jsem nakácel, chtěl jsem si udělat dřevěné nástroje. Potom jsem viděl na trávě ležet tyčky a stoupil jsem na trávu. Napiš jakou další challenge mám udělat a můžeš mě podpořit odběrem, díky.